Předvečer třetí adventní neděle se v kapli svatého Jana Nepomuckého na Špluchově konal adventní koncert. Za KDU-ČSL, jakožto organizátora koncertu, všechny přítomné uvítala a několik slov na úvod pronesla Bronislava Bílá. A dnes vám k takové jedné radosti chceme pomoci i my, a to s rodinou Novotných z Kaňovic. Na tomto koncertě bude vystupovat rodina Novotných z Kaňovic. Dříve než zazní první melodie, vyslechli jsme krátký proslov pana faráře Marcela Krajzla. Vítám vás o adventu, což znamená příchod, doslovně to slovo adventus je příchod. A to není jenom o příchodu Ježíše někdy v Betlémě před 2000 lety a my si to každý rok připomínáme, ale ten advent je možná i takovou dobou, kdy si uvědomím, že ten, který mě má rád, může přijít do mého srdce kdykoliv. Úvodní skladba má název Ave Maria, na violončelo hraje Lukáš Novotný, člen Janáčkovy filharmonie Ostrava. Na klavír ho bude doprovázet jeho manželka Eliška Novotná, docentka Ostravské univerzity, Fakulta umění. Že jablko nespadlo daleko od stromu, nám dokázali děti manželů Novotných, které na koncertě také vystoupily. Nejdříve zahrál na klavír nejmladší Štěpán, kterého záhy vystřídala sestra Barbora, která zahrála několik skladeb na zobcovou flétnu. Zhruba v polovině koncertu přišlo na řadu i mluvené slovo. Poslechněme si krátkou ukázku z Nového zákona z listu Jakubova. Hle, i lodi, ačkoliv jsou tak veliké a bývají hnány prudkými větry, jsou řízeny maličkým kormidlem podle vůle toho, kdo je řídí. Tak i jazyk je malý út, ale honosí se velkými věcmi. Poslední z vystupujících dětí manželů Novotných bude Magdaléna. Zahraje několik skladeb na housle. Na závěr koncertu zahráli dnešní protagonisté 12 variací Ludvíka van Beethovena na téma Judy Makabejského.
Poslech tohoto adventního koncertu byl vynikajícím zážitkem. Výkon všech hudebníků, dospělých i dětí byl pozoruhodný. Několik slov poděkování vyjádřila také paní Marta Kolegová. Samozřejmě jménem svým a hlavně chci poděkovat Karlovi a jeho manželce, švagrové a tak dále, protože tady to žije. Starají se jak po kapli, tak o krásné umělecké zážitky každoročně. Děkuji. Jako účastnice jsem nadšená nejen z prostředí, ale ze celé rodiny Novotných, kteří účinkují. Znám je trošku blíže, protože chodí do naší farnosti šenovské, mimo jiné. Chlapeček Štěpánek ministrantuje, takže je mám velice ráda. A co chci říct k samotnému koncertu? Úžasné. Nejen organizačně zvládnuté na jedničku a toto prostředí se mění před očima, protože mají tady nové lavice, které jsou instalovány, tuším, ve čtvrtek tohoto týdne a zásluha patří nejen obecnímu úřadu, ale hlavně manželům Liberdovým a Broňce Bílé.